Krásný den všem, já jsem Stevkanek63 a já vás vítám u prvního dílu ze hry World of Tanks. Tentokrát to bude bitva s ISem a jsme docela v dobrým losu. Jinak, není to replay, je to prostě jenom náhodná bitva, kterou teďkom hraju. Bohužel to není replay. Tak ale tak to je jedno. Teďkom, co to? Proč se mám v tak nízké kvalitě tu hru? No to potom ještě podržím, snad povyřeším. Snad to vydržíte. Tak já se tady asi najedu. Já pojedu sem k tomu hradu. Na této mapě, jakže se ta mapa jmenuje Erlenberg. A útok, takže jim můžeme třeba kepnout základnu, anebo je zabíjet. Oni nám musí ale všichni zabíjet, aby vyhráli. Cože? Úplně bez domíření jsem mu tam prostě poslal tu ránu a bum, ty vogo. Je mrtvej prostě. To jsem teďkom nepochopil. Ale bylo to super určitě. Počkej. Cože? Aha, u nich se někdo zabil úplně sám prostě. Jen tak prostě si řekl bum, já skočím a zabiju se. Čím dál tím lepší. Mám šanci na 15. Berme to jako vtip 15 kg. U mě. Jsem ale strašně špatný hráč. Ty bogo. Ježiš, já jsem selek toho výstřelu, ty Artiny. Co to je? Panter? On tam je panter někde? Aha, T29 nemá topovou věž. Já mám munici v prdeli. Omlouvám se za prostý slovo, ale tak tady tu bitvu fakt skončíme rozhodně, vážně, hodně rychle. Hodně rychle. Já jsem fakt noob úplnej. To není možný. To by neudělal ani, nevím kdo, ani hráč s jednou bitvou by tohle neudělal, co tady předvádím. To je Panther. M10. Počkej, ono se to ještě povoluje? Jako mít ve hře? Myslím, že to je permanentně zakázaný. Aha. Já jsem ho cinknul. Dobře, beru. Vážně jsem ho cinknul. To ani neexistuje, ne? No, má to malou průbojnost to IS, no. Má to strašně malou průbojnost. To je pravda, ale že by to mělo až takhle malou. No tak. A můžeme se. Shit. Co? Co to bylo? Ježiši Kriste. Debilní spojenci. Bum, je mrtvé prostě, nemá šanci. Jdeme? Co tady stojíme? Musíme jet, i když já mám poškozenou munici. Musíme je zabít všechny. Všechny musíme zabít. Všechny, nebo jim to kepneme. Taky možnost. Ale radši bych se přiklonil k tomu, že je všechny vyzabijíme. Ne přizabijíme, ale vyzabijíme. Nemám si jet pro Artinku? Já se bojím, že mě tady naspotí. To SPčko. No to ne. Tak nevidí. Když mě teď trefí jako je cheater prvního Já pořád svítím, co?
Ty... Počkat, já mám 2 HPčka. Já mám... Vážně? Vážně mám 2 HPčka? Mně se to nechce jet, ale já tam jedu. Já mám 2 HPčka. To je dobrý. To je super, že mám 2 HPčka. Ale mám zlepšeno nějakých 120 a 100 mm. Co to je? To je vážně nezničitelný. Ještě, že mi nebouchla munice, to bych šel vážně. Ne. Tady. Levé. Tam stojí Hummel na A9, tam stojí prostě grilla, odstřeluje všechno. Nesnáším Martiny. Dělostřelectvo je něco hroznýho. OK, zbývá 13:57. Myčka. Kepuj to, já si tady počkám. Já bych začal fakt kepovat. GG, no. GG! Začneme kepovat, ať to je trochu rychlejší, už kepujeme. Tak, a teď se mi fakt ta 1375 nechce hodit. To jako vážně ne. 50. Sazení nepřátelské základny. Tak vypadá, že to je vítězná bitva, ale nic moc, no, jako 2 rány, 2 killy. I to není to pravý ořechový. 2 a 5, 4. No, nepřátelské základna obsazená. Stop cap. Víš, jak dlouho bychom ji tam nahánili, té 43. Celou tu dobu, co by běžela bitva. Vždy. Ukázat podmínky mise. To vůbec nevím, že jsem to splnil. To je jedno. Nebo zničte jeden vnitřní nebo... Tak to je jednoduchý, ale zkusím se vzít blízko míním do hranice dohledu vašeho osvětla. 350 metrů, jo. To jsem trefil, to jsem zabil. Rozparovač. Měl 3 nepřátelská vozidla v řadě. Druhé a všechny následující vozidla musí být minimálně. To je zajímavé, co jsem se to dostala. Cože? To je super. Já jsem dokončil sekundárku. To je dobrý. Na tohle se radši ani nebudeme koukat. 3000 do plusu. 525 zkušeností, 26 volných. Myslím si, že nepovedená bitva, ale tak to je jedno. Takže já se loučím a tak no. Takže čus!